Tak, nazdar lidi tady na Kaši, čau, vítejte na streamu, konečně je 45, všichni se dočkali, všichni píšou ahoj, takže čau, všichni vás tady zdravím, už se to rozjíždí, já doufám, že máte krásné pondělí, je pondělí, tak doufám, že máte krásné pondělí, i když pondělí většinou krásné nebývá, ale tak proč si ho nespříjemnit, že ano, takže doufám, že se máte dobře, a pokud ne, tak třeba se budete mít díky tomuhle streamu lépe, což bych byl velice rád. A wow, vás je tady zase, wow, ty bláho, děkuju, že jste přišli, já hrozně rád vás tady vidím. Dneska to bude zase takový trošku povídací, takže bychom si spolu mohli popovídat. A už jsem vás hrozně dlouho neviděl, nebo respektive si s váma takhle živě nepokecal, což už mi hrozně chybí. A tak, a je to hrozně super, takže by to bylo fajn a uvidíme, třeba si potom v průběhu ještě něco spolu zahrajeme, každopádně chtěl bych dneska, aby to bylo takový spíš povídací. Takže tak, někdo píše, že je nemocný, tak přeju, ať se brzo uzdravíte, a jinak ještě důležitá informace, pojďme to pořádně nahypovat, tenhle ten stream, dejte všem vědět, že streamuju, ať se sem všichni přijdou podívat, ať je tady co nejvíc lidí. Bude to super, takže předem děkuju a pojďme tady nahypovat nějaký prostě hezký číslo lidí, ať to všichni vidí. Takže tak, dobře, jak se mám? Já se mám dobře, popravdě, tak jako příjemně. Teď se mám ještě lépe, pozor. Počkat moment, já jsem ani nebyl připravený, každopádně. Wow, děkuji hrozně moc, já jsem se ještě ani nerozděl tady na streamu, už tu máme první donate od iTunese se vzkazem ahoj, jsem zpět, takže rovnou vás poprosím, abyste mu všichni poslali spoustu srdíček do chatu, protože on si to zaslouží a děkuji hrozně moc, jsi super a děkuji. No jinak, teď se máme ještě lépe, takže děkuji za zlepšení nálady. Každopádně, napište mi, jak se máte vy taky, doufám, že fakt se máte dobře, takže tak. Musím pro merch. Výborně, to chválím. Jinak dole v popisku je odkaz, kdybyste někdo nevěděli. Tak, napiše. Spoustu srdíček v chatu, to se mi tak líbí, to mi tak chybělo vždycky. Přes ten týden, když jsem nestíhal udělat ten stream. A prostě jsem si říkal, to je zase fajn, až se na to dostanu, až budu mít chvilku čas zastreamovat, a že vás rád uvidím a vždycky je to úplně super, a když to tady se mnou, takže fakt děkuju, jste opravdu super. Takže tak a děkuju ještě jednou iTunesovi za krásný donate. Tak, super. Bár mi kup mu Teslu. Jaj. To asi bude znít všem z vás, co jste tady třeba poprvé, hodně zvláštně, každopádně to je takový odkaz na jeden z předchozích streamů a ano, teď to tam všichni začnou určitě psát. Každopádně, budou snapy? Ano, dobrý dotaz, máme připravený, takže posílejte, můj snap je napsaný tady, na Kaši se 4 i, no a posílejte snapy, čím lepší a já se na to potom kouknu a třeba budete ve streamu, takže tak, dobře, co tady máme dále, spoustu srdíček, to je super, to je paráda, Čuník tady se mnou dneska bohužel není, Čuník je doma, každopádně se má určitě dobře, ještě než se zeptáte, ale bohužel ho tady dneska nebudu moct ukázat na video, takže tak. Zítra mám ředitelské volno, někdo píše, ve škole se píšou přijímací zkoušky, takže se mám dobře, To je pravda, teďko všichni píšou přijímačky, takže pokud vás to čeká, tak držím palce, pokud už to máte za sebou, tak moc neslavte, nebo respektive ne alkoholem. No a jinak, pokud jste to zvládli úspěšně, tak gratuluju, to je pravda, na to jsem úplně zapomněl. No a vy ostatní si můžete užít volna, protože to je taky přece fajn, ne? Tak, zahraješ si, až se vydá Bendy in the Ink Machine Chapter 4? Samozřejmě, těším se na to. Tak, bude crossout. Crossout dneska bohužel nebude, protože dneska je to spíš takový povídací stream než hrací. Každopádně, pro ty z vás, co by nevěděli, tak crossout a spoustu dalších her, které jsou zdarma, mám dole v popisku, je odkaz na moji stránku, takže se to můžete mrknout a můžete si nějaký stáhnout a vzhledem k tomu. Wow. Děkuju moc.
Děkuju moc iTunesovi ještě jednou za krásný donate. Píše, je to super se zase vidět, už jsem ti dal víc než 470 korun, doufám, že s tím půjde dobře. Děkuji moc ještě jednou, iTunes mě poslední dobou zásobuje krásnýma donatama, vždycky po 25 korunách, takže to je úplně super. Každopádně děkuji hrozně moc a pošlete tomu další srdíčka, protože on si to zaslouží a navíc každý donate jde na nějaký nový vybavení nebo na zlepšení kvality, takže vlastně teďko jako... Nechci to říct, že přispěl vám, ale tak vzhledem k tomu, že on přispěl, tak možná si časem za to koupím nějakou lepší techniku a tím lepší to bude i pro vás, takže já si myslím, že to je výhra pro každého. Tak, super. Spousta srdíček, vy už to znáte, vy jste skvělí, vy jste skvělí. Tak. Jak můžu dát donate, někdo ptá. Je to úplně jednoduchý, dole v popisku je vypsaný odkaz, přes který se dá dát donate, je to jednoduchý a dokonce zaprvé je tam nastaveno, nevím proč, ale je to tak prostě, upozorňuji, že když je to nad 25 korun, tak se to zobrazí tady na streamu, bude tam vaše jméno a že jste mi dali nějaký pěkný donate, ale zároveň tam jsou nastaveny easter eggy, protože když se svojí částkou trefíte do nějaký specifický částky, nebudu prozrazovat, který to jsou, ale můžete u mě na webu najít stránku, kde jsou už nějaký objevený vypsaný, ale jsou tam ještě neobjevený, tak se přehraje speciální easter egg a bude to zajímavý. A tak. Dobře, máš Nintendo Switch, se někdo ptá. Hele, nemám, bohužel, ale všichni, co znám, co to mají, tak to chválí, takže to bude určitě super. Můžeme i eura, no jistě, tak. Bude Subnautica někdy aspoň. Dneska jsem zrovna přemýšlel o tom, že bych, nebo jak bych se k tomu vrátil. Uvidíme. Tak. Tajný stream, ano, je to tajný stream. Jenom pravidelní diváci vědí proč. Tak. Někdo píše, miluju tě. Bára píše, miluju tě. Tak Báro, děkuju hrozně moc, taky tě miluju. Taky. Každopádně děkuju. Tak. Super. Zahraj si na internetě Ludvíka, tyjo, Ludvík? To vůbec nevím, co je. Každopádně, wow. Lodi je tady, Lodi, vítej na streamu a děkuji hrozně moc. A píše, pozdravuj mého kamaráda Kristiána, prosím. Tak zdravíme Kristiána a zdravíme i Lodiho a prosím vás, pošlete jim oběma spoustu srdíček do chatu, protože si to zaslouží a děkuji hrozně moc. Tak. Ahoj Nakaši, čau, vítej tady a obecně vítejte všichni tady. A kdybyste náhodou přišli až po začátku, kde jsem zdravil všechny, tak vítejte tady u mě na streamu. A doufám, že to bude super. Za chviličku se koukneme na snapy, každopádně napište mi, co jste měli dneska k jídlu. Jestli jste měli nějaký special jídlo, nebo co máte teďko třeba k jídlu, jestli jíte u streamu nebo něco takového, protože je vždycky sranda se na to ptát. A nechci prozrazovat, ale většinou tam je pizza. Je to úplně fascinuje, jak všichni jí pizzu. Já jsem taky dal pizzu, ale žádnou tu nemám. All hype Ludvík, ano. Špagety. Dobrý den z Polska, tak zdravím do Polska, ahoj. Mrkvový perklet, šušmarja, to vůbec nevím, co je. Burguláš, wow, taky zajímavý. Pizza, rajskou, chrupky, marcipán, pizzu. File burger, wow, kuse, čokoládu. Sinej, děkuji moc, sám s rohlíkem. Počkat, neměl to být rohlík se salámem? No tak, to je jedno, jestli si vezmete takhle řadu salámů, takhle si na to kydnete rohlíka, takhle to jíte. Proč ne? Nebudeme soudit. Kuře, burst, popcorn, buchtu. Hype 280 tisíc. Hele, to by bylo fajn. Pojďme tady nahypovat aspoň tu pětistovku, chybí nám 10 lidí. Wow. Řízek, jahody, guláš, doufám, že ne všechno najedno. Ježišmarja, toho lítá úplně krásně ten chat, wow. Filé, kebab. Čínskou polivku, svíčkovou, pizza, párek, sushi, bramburky, chipsy. Chipsy k večeři. Ale tak jako jo, já jsem neříkal, že to musí být k večeři, to je vlastně pravda. Tak. Minule si mi doporučil hru Warface a hrozně se mi líbí, někdo píše, wow, tak to jsem rád, mně se taky hrozně líbí, je to úplně super parádní hra a na to, že je prostě tak dobrá, je zadarmo, což se mi na ní líbí úplně nejvíc. Mimochodem je to jedna z her, kterou můžete najít dole v popisku. Takže tak.
Ti, co vědí, už to dávno hrajou, a ti, co nevědí, tak vy si to třeba můžete stáhnout. Je to fakt zadarmo a je to fakt hustá hra. Takže tak. Risotto italský pikao, ty blaho, to už jsem hrozně dlouho neměl pikao. Tak, špagety s kebabem. Jo? OK. Kaše, popcorn, tortily, tortily jsou super. Klobásu, ale fakt. Jo, proč ne? Znáš Random Encounters? Tyjo, neznám, nic mi to neříká, ale mrknu na to. My dneska psali diktát a tento stream mi zlepšil náladu. O, tak to jsem rád a doufám, že dostaneš z diktátu dobrou známku, ideálně jedničku, a držím palce. Tak, dneska jsem zvracel ve škole, trochu trapas, že jo? Stane se to. Nic špatného to není, takže tak. Dobrý, tak už prosím vás, nepíšte, co jste všechno měli k jídlu. Měli jste to úplně hrozně a já z vás mám teďko hrozný hlad, takže... takže tak. No a... Ježišmarja. Dobře. A pozor! Mezi tím, tady přišel donate od Lodyho. 15 korun, takže se to neukázalo na obrazovce. Každopádně to nevadí, děkuji hrozně moc, Lody, a pošlete Lody mu spoustu srdíček do chatu a píše: Nakaši, jak dlouho už teď streamuješ a jím toasty. Tak dobrou chuť, Lody. Nene, Adam. Nene. Tak vážení přátelé, teď se s těma srdíčkama roztrhne pytel, protože pošlete Adamovi a Lodymu spoustu srdíček do chatu. A hlavně Adam objevil jeden z easter eggů. Velice oblíbený easter egg. Vždycky všichni píšou, vypni to! Každopádně, Adame, děkuji hrozně moc, fakt si toho vážím. A my mezi tím jsme překonali tady hranici 500 odběratelů, takže to je úplně nejlepší na světě. Já se mám teďko úplně krásně. Já doufám, že se máte taky tak skvěle, jako se mám já právě teďko. A jestli ne, tak vám přeju, ať se tak máte, takže... Wow, super. Tak. Dobře, Adam píše, čau, sdíliš můj channel AdamXD, je můj channel, dík. Adame, vzhledem k tomu, že jsi našel takovýhle krásný easter egg, tak prosím, Adam_XD, můžete se jít podívat a Adamovi za mě poděkovat ještě touhle cestou. Takže Adame, děkuju hrozně moc a vám všem děkuju za spoustu srdíček, je to fakt super, úplně tyhle ty streamy mě hrozně baví, takže tak. Dobře. A dochází mi čus. Tak. Nakaši, můžu se na něco zeptat? Rozhodně. Rozhodně. A kde jsou ty easter eggy? Ty easter eggy, tak za prvý jsou nastavený tak, že když tam přijde nějaký donate a trefíte se do nějakého čísla, tak se spustí, nebo respektive když se trefíte do toho konkrétního čísla, tak k tomu konkrétnímu číslu je přizazený konkrétní easter egg, podle toho, co to číslo znamená většinou a tak dále. Teď jsem vypadal jako Michael Jackson. Každopádně se spustí ten easter egg. No a kdybyste chtěli... Michale, děkuji hrozně moc a Michalovi taky pošlete spoustu, ale obrovskou spoustu srdíček, děkuji hrozně moc. A Michal se ptá, proč jsi neudělal ten stream na 7.4.2018. A protože jsem nestíhal, promiň mi to. A pamatuju si, že jsem sliboval, nebo respektive říkal, že se pokusím udělat stream 7.4., protože to byly narozeniny někoho. Nepamatuju si to už úplně přesně, každopádně snažil jsem se a bohužel to nevyšlo, ale tak alespoň dneska... Bohužel. Každopádně děkuji hrozně moc a děkuji vám za spoustu srdíček a děkuji Michalovi. Takže tak, ale abych dopovídal, co jsem chtěl říct, tak aby to nebylo tak náhodný to typování, tak jsem právě na svém webu vytvořil stránku, je na ní dole v popisku odkaz hned pod tím linkem, kde se dává donate, kde vás to vezme na můj web a tam jsou vypsané všechny easter eggy. Ty, co jsou už objevený, tak tam je vypsaný i konkrétní číslo. A ty, co ještě nejsou objevený, tak tam jsem vypsal alespoň první číslici. Takže tak. Dobře. Snapy, ano, dáme snapy. Za chviličku. Takže tak. Prosím, můžu moderátora, Nakaši. Děkuju.
Vážím si toho, že mi chceš dělat moderátora, ale už jich tady mám opravdu hodně a myslím si, že víc už jich nepotřebuji, ale děkuji hrozně moc, vážím si té nabídky. Tak, mohli bysme, ježišmarja, teď si mě to zmáčknulo tady na telefonu, mohli bysme kouknout na ty vaše snapy, co vy na to? Tak, takže ten pohár je super, ano, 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 souhlasím, tenhle ten, oni se tam plní slepičky, když přijde nějaký nový odběratel, ale musí být nový, tak tam padají slepičky a když tam přijde nějaký donej, tak tam spadnou takhle peníze a většinou ty slepičky takhle úplně vylítají ven, což je úplně super, takže ano, jo, hrozně se mi to líbí. Takže tak, uděláš 34. stream na Nanovsky. Hele, nevím, fakt netuším, jak to vyjde, já jsem rád, že jsem dneska se dostal na to, abych si zastreamoval, takže uvidíme, jak to vyjde, nemůžu to slíbit, každopádně přeju ti předem všem všechno nejlepší, hodně zdraví a tak dále. Tak, já pátek 13. psal zkoušky, hele, obecně o pátku 13., tak nevím, jak to máte vy třeba, ale já to měl zatím vždycky jako spíš takovej veselý den, jako šťastný den, takže nevím, jestli to třeba u někoho platí naopak, nebo vzhledem k tomu, že rozdáváme radost, tak radost se nám vrací a v podstatě někdo u cesty zvrací, ne, to je něco jiného, každopádně, jestli potom třeba mám štěstí, takže to je fajn. Tak. Dobře, koupil jsem si svůj spinner, super, mimochodem, ještě pár posledních dní se dají sehnat, odkaz by měl být dole taky v popisku, jestli chcete, už končí jejich prodej, takže poslední exempláře se doprodávají a je to limitovaná edice a znamená to, že už nikdy nebude, takže jdeme na ty snapy, tak, wow, tady jich je zase, wow, děkuju hrozně moc, tak super, to je vždycky tak úplně super si takhle sednout k tomu streamu. A prostě si s váma jenom tak povídat a pokecat si s váma a vždycky si tak jako hezky zvednout náladu, protože to je super. Tak. Tak jdeme na to. Konečně stream. Ano. Vítej na streamu a děkuji za snap. Super, zase stream, super. Ano. Je to tak? Tady nějaké děvče zvrací. Oh. Každopádně vítej na streamu. Tak, dále tady máme Naki, řekni barvu, kterou mám dát na světlo, jakoukoliv, bo to bambule je tu. Dobře, tak co třeba zelenou? Necháme to jednoduchý, nebudu si vymýšlet nějaký purpurovo světlý a nebo něco takového, ale to třeba zelenou. Tak, to je kámošky snap, ok? Máš 4 na obličeji, ale jinak vítej na streamu, takže tak. Jsem nemocný, někdo píše, tak přeju, ať se brzo uzdravíš a pozor, máme tady další donate a Glock 17, jasně, známá tvář, známé jméno a píše k tomu něco do slepičí kapsy. Glocku, děkuju hrozně moc velice, že jsi tak hodná slepice, takže děkuju hrozně moc, pošlete mu spoustu srdíček, no a super, děkuju moc. Tak. Ježišmarja, lidi, neptejte se, kdy konkrétně budu natáčet nějaký streamy, protože já to fakt dopředu nevím a jsem rád, když mi zbyde chvilka času, abych nějaký stream vůbec mohl udělat. A vždycky jsem potom smutný, když v nějaký ten konkrétní den mi třeba ten čas nevyzbyde, protože se snažím třeba stíhat videa a tak dále. Takže tak, každopádně tak a děkuju za srdíčka, už to tam zase lítá krásně. Jaj, to je super. Tak, poznáš otravný pomeranč? Ano, poznám. Každopádně ty určitě nebudeš otravná slečna, protože seš na mém streamu. Takže tak. Mám zlomenou nohu, někdo píše. Jaj, to mě mrzí, tak ať se ti to brzo zahojí. Tak. Popravdě, přiznám se vám s jednou věcí. Já jsem nikdy v životě neměl nic zlomenýho. Je tu někdo takovej, kdo ještě neměl nic zlomenýho jako já? Pokud ano, tak jste nejspíš proseděli svoje dětství u počítače. Každopádně, jestli jo, tak napište do chatu. Mě by to zajímalo. A nebo po případě můžete napsat, co už jste měli zlomený. Třeba se tu najde někdo, kdo už měl fakt jako docela dost zlomenin. A wow. Tolik lidí jsem nečekal, že bude mít, že se nic nezlomilo. OK, dobře. Tak jsem pak nečekal, že vás bude tolik. Každopádně to je dobře. To je velice dobře. A přeju vám, ať si nic ani v dohledné době nezlomíte. A sobě to samozřejmě píšu taky, každopádně to je dobře. Tak, klíční kost a nohu, aj, klíční kost je nepříjemná.
Já jsem si nic nezlomil, to je dobře. Spousta z vás, tolik z vás si nic nezlomilo. Wow, tak to je dobře. To je velice dobře. Ha, tady někdo píše, že málem umřel, ale naštěstí měl dobrý doktory. Wow, ty blaho, tak to... Tyjo, ne, gratuluju, ale děkuju doktorům, že odvedli tak dobrou práci. Tak, tady někdo, že už si zlámal tolika věcí o stromy. Mně se zlomila klávesnice, hele, to se úplně nepočítá. OK, co máš za značku sluchátek? Je to Ozone. Doufám, že to je, je to vzhůru náma, ale kroutit si hlavu nebudu. Ozone, tak. Tak, já si amputoval prst počítačem? Maria, já jsem nevěděl, že sedět u počítače je tak nebezpečný, každopádně ty bláho. To mě mrzí, ale že hlavně, že žiješ. Tak, pojďme být pozitivní a berme to z té pozitivní stránky. Tak, já jsem si rozbil hlavu, někdo píše, máš rád anime? Mám rád anime, bohužel nemám moc času koukat na anime, ale jo, mám rád anime. Takže tak. Co tam já by dál? Ahoj, Braylon is here. Čau, Braylone, vítej na streamu. Tak, super, super, super. Co tady mám dále? Bude někdy New Undermine? Ty bláho. Netuším, možná. Nech se překvapit. Každopádně vítej na streamu. Tak. Tady byla nějaká písnička, někdo tam psal. Rychlá písnička na radost. Půlka měsíce, v kapse žádné peníze. Merch bych chtěl, ale rozpočet mi nevyšel. Já i tak přeju, ať... příští měsíc vyjde, takže tak, ale pěkná básnička, písnička a tak dále, takže díky, tak, ej, prej, neslavte po přijímáčkách, já už to mám sice rok za sebou, ale i tak plánujeme se třídou chatu, mimochodem zdravím všechny, co tu jsou dneska s náma, tak, taky zdravím, vítej na streamu a super, tak taky zdravíme, tak, ten prst mi přišili, o, dobře, tak to je velice dobře, tak, mně se zasekl prst do piana, wow. To muselo bolet, to jsou takový ty klasický v těch kreslených komiksech nebo v kreslených pohádkách, třeba Toma a Jerryho, takový ty klasický situace, jak tam ten Jerry přiskřípne Tomovi ty prsty. Vždycky to vypadá vtipně, ale v reálu to asi vtipný úplně nebude, takže doufám, že to moc nebolelo. Tak, jseš nej na kaši, díky moc, jseš taky nej. Tak, a vy všichni, co se koukáte teďko, nebo koukáte na záznam, tak jste taky nej. Tak, donaty tam někdo křičí, ale já nevím. To je na mě, že já mám číst donaty, ale zatím nějaký nový nepřišli, anebo je to možná výzva na vás, abyste poslali nějaký, třeba abyste objevili nějaký nový easter egg, to už tu dlouho nebylo. A je jich tam popravdě ještě docela dost, pokud jste koukali na tu stránku, tak určitě víte, že... Zatím bylo objeveno jenom malé množství, takže tak. A většinou to číslo něco znamená, takže pokud byste se chvilku zamysleli, tak možná na nějaký zajímavý přijdete. Každopádně tak. Dneska jsem opět dělal projekt a už se chýlí ke konci, ale ještě to bude trvat. Těšíš se na to, až to bude hotový a co bude v něm? Věřím, že budeš rád, že se ti možná nevejde do záběru. Projekt kuře. Oh, pozor. OK, těším se na to velice. Děkuji za snap. Těším se a pozor. Michale, děkuji hrozně moc a Michal píše, kup si za to něco a pozdrav mě, Michale, já tě hrozně velice zdravím, děkuji hrozně moc a rozhodně si za to koupím něco, nějakou natáčecí techniku, abych pro vás mohl dělat nějaký lepší videa, takže děkuji hrozně moc, posunul si mě k nějaký lepší technice, takže děkuji ti hrozně moc, no a pošlete Michalovi spoustu srdíček. Ne. The fuck? Slova! Děkuju hrozně moc! Wow! Adam právě objevil nový easter egg. Jak sami slyšíte, je tam speciální hudba. Každopádně Adame, děkuju hrozně moc, jo, ty jsi blázen a děkuju fakt hrozně moc. A pošlete Adamovi nejenom spoustu srdíček, ale taky spoustu slepiček do chatu a všechno možný, co můžete, protože Adam je frajer a Adam si to zaslouží. A píše k tomu, doufám, že dosáhnu díky tobě 500 subů, takže Adam, podtržítko XD, ještě jednou, pokud mu chcete udělat radost a poděkovat za to, že mě takhle podpořil, tak běžte na jeho kanál, můžete se tam podívat.
třeba těch 500 subů dosáhne, takže tak, a já ještě jednou hrozně moc děkuju. Děkuju vám všem za spoustu srdíček. A právě se objevil nový easter egg, takže to já tam budu muset na ten web po dnešním streamu dopsat. Každopádně, wow. Paráda, paráda, paráda. Úplně si užíváme libé zvuky této písně a úplně já nevím, co říkat, protože to se ještě nikdy nestalo. OK. Tenhle ten easter egg, popravdě, když jsem nastavoval, tak jsem netušil, že vůbec nikdy přijde, takže... takže tak, každopádně wow, děkuju hrozně moc. Adame, seš frajer. Tak. A hrozně moc děkuju za srdíčka a slepičky. A bicepsy, co mu posíláte do chatu, takže... wow. Super, super, super. Snapy, ano, dáme snapy. Už se k tomu vracím. Každopádně tak. Přeskočíme tuto hudbu. Vrátíme se k normální podcastové hudbě. Každopádně, Adame, děkuju hrozně moc. A moc si toho vážím, fakt. Seš super, děkuju hrozně moc. A fakt si toho moc vážím, děkuju. Tak. Co tady máme dál? Teď asi udělám radost Barmimu, mohl bys přidat do popisku odkaz za Play Server, zase tam není. To je pravda, to je pravda. Ano, za chvilku ho tam přidám. Tak, jsi u mě nejlepší youtuber na kaši. Děkuji hrozně moc, a což? Wow, Jan, Honza, daroval 25 korun. Honzo, děkuji hrozně moc, doufám, že ti můžu říkat Honzo. Píše, užívej života a... lidi, s váma to jinak ani nejde, než užívat života. Fakt děkuju hrozně moc, pošlete mu spoustu srdíček do chatu. Honza si to zaslouží. A fakt děkuju hrozně moc. Tak jo, tak jo, tak jo. A taky užívejte života. Doufám, že právě teď užíváte u streamu života. Protože to je dobře. Tak, tady někdo dokonce nemůže najít nabíječku, tak ty asi moc života neužíváš, ale přeju, ať ji brzo najdeš a pak budeš užívat. Tak, dobře. Tak, jdeme se kouknout na ty snapy, protože já se k tomu vždycky chci dostat a vy vaší úžasností mě od toho vždycky vyrušíte. Ne, že bych nebyl rád. Tak, dneska mi někdo nebo něco napadl facebookový účet a teď jsem smutná a musela jsem ho deaktivovat, ale udělal jsem si druhý účet a už je vše v pořádku. Ach jo, mám zlý den a zlou náladu dneska. Wow, krásný obrázek, tohle je slečna, která moc krásně kreslí, taky pojďme udělat radost, pojďme této slečně zvednout náladu. A napište jí něco hezkého do komentářů. A pokud na to teď koukáš, jakože doufám, že ano, tak si v komentářích můžeš přečíst nějaké hezké věci. No a doufám, že bude všechno v pohodě. Vím, jaký je to nepříjemný přijít o facebookový účet. Kdysi dávno, k tomu se váže taková historka, jsem měl svůj osobní Nakašiho účet. Ne svůj osobní, ale svůj účet na Nakašiho. Na kterém jsem měl svoji facebookovou stránku a všechno a tak dále a tak dále. A jmenoval jsem se tam Nakaši Gaming, což bylo super a měl jsem tam spoustu přátel a spoustu lidí mě tam sledovalo. Až do chvíle, kdy to bylo tak velký číslo, že Facebook si řekl, on se někdo může jmenovat Gaming? A napsal mi, váš účet je deaktivován, dokud nedokážete svoji totožnost tím, že nám oskenujete svůj občanský průkaz nebo řidičák. Což jsem neudělal, protože se nemenuju Nakaši Gaming v reálu. Takže jsem taky o svůj facebookový účet přišel. A zároveň o svoji facebookovou stránku. Takže to nebylo moc příjemné. Takže chápu, jak jedno může být. A proto vám děkuji za to, jak zvednete této slečně radost, aby neměla špatnou náladu. Tak. Dobře, co máme tady dále? Good stream, výborně, ty bláho, a kdybych to teďko takhle úplně přiblížil, tak tady vidíte, jak by vypadal můj stream, kdybych měl kvalitu 12p, tak místo 1080, tak super. Rád bych objevil nový easter egg a mám zajímavé číslo, ale mám tolik, abych poslal tvůj počet odběratelů. Ježíš, ne, žádný easter egg, který se rovná počtu mých odběratelů, neexistuje a prosím vás, nikdo to neskoušejte, protože by bylo velice špatné zjistit, že takovýhle easter egg neexistuje po tom, co byste poslali takovouhle částku. Ne, že bych nebyl rád, velice bych si té podpory vážil, ale já bych vám ten easter egg teda asi za tuhle tu částku na místě vymyslel a na místě zaspíval, takže
Takže tak, ale každopádně nic takového není a nic takového neposílej. Takže tak. Co máme tady? Ahoj Nakashi, jsi super a ako se máš? Děkuji hrozně moc, děkuji velice. Mám se skvěle tady s takovými super lidmi, jako jsou právě teď mě na streamu, jako jste vy. Tak to ani jinak nejde. Takže tak. Dobře, jdeme dál se podívat. Černá obrazovka. Oh. Dobře. Ahoj Nakashi, máš se dobře, PS, půjdeš hrát Minecraft? Dneska na streamu asi ne, dneska si tady s váma chci pokecat a tak jako si vzájemně zvednout náladu a je to vždycky úplně super. Ale někdy příště. Takže tak. Tak tady máš zelenou, já už to chápu, ty tam máš určitě takovou tu ledkovou žárovku, která umí napodobit libovolný odstín jakékoliv barvy, tak to jo. Dobře, co máš za telefon, se někdo ptá? Xiaomi Note 2, nebo tak nějak se to jmenuje. Prostě tak. Tak, co tu máme dále? Ofiko Forever Melon. Ne, to je špatný, každopádně vítej na streamu, jsem rád, že jsi dorazila. Určitě nebudeš Forever Melon. Tak, co máme tady? Fuj, škola, Ježíš Maria. Tak, ať se ti dobře učí, nebo ať ti zítra škola velice rychle utíká. Tak, co máme tady? Lol, jsem rád za stream, víš? Ano, to jsem rád, já jsem taky velice rád. A díky, vítej na streamu. Tak, tady máme nějakou uměleckou fotku s pozadím mě, nebo respektive ne s mým zadkem, jakože pozadím, ale jakože jsem v pozadí a je tam i chlapec, který na mě kouká. Takže zdravím, čau. A super. Tak co máme tady? Následek po 90 stupních ohnutí a roztříštění. Jaj. Tak doufám, že už nebolí a že je funkční. Wow, ty bláho, to muselo být nepříjemný. Tak, co tady máme dál? V plavání jsem vyhrál už 20 medailí, ty blaho. Gratuluju, jsi dobrý. Tak, přesně natáčíš. Používám program, respektive na natáčení používám Shadowplay, což je program, který dostanete s vaší grafickou kartou, pokud je to Nvidia. A teďko streamuju přes OBS Studio, pokud by to někoho zajímalo. Tak. A dochází mi čus, takže brzo čus. Tak. Kdyby jsem ti poslal milion, aký by to byl easter egg? To by byl easter egg, že bych osobně dojel k tobě domů, potřás ti rukou a řekl, že ti děkuju. Nebo já nevím co, protože tak. Jaký máš PC? PC je, nebo nebudu to tady všechno složitě říkat, jakou grafiku, jakou jaký zdroj a tak dále. Každopádně dole v popisku na mém webu je v podstatě přehled veškerý mojí techniky natáčecí, takže i tam je ten počítač, jsou tam parametry vypsaný, takže tak, můžeš se tam podívat. Jaký tajný? Veď je úplně normální. Musel bys chodit pravidelně na tyhle streamy, aby si chápal, proč je tajný a v čem je tajný. Ha? Dobře, OK, jdu poslat milion. Dobře, těším se na to. Já si myslím, že by mi normálně spadnul... OK, Adame, jsi blázen. Další easter egg, vážení přátelé. Máme tady další easter egg. Dobře. Adame, děkuji hrozně moc, vy už tam píšete srdíčka, jste nejlepší, každopádně pošlete Adamovi ještě jednu obrovskou várku srdíček, protože on si to zaslouží. Navíc objevil další easter egg, tamhle ten už si se objevený byl, každopádně to nevadí, a děkuji hrozně moc. Ale třeba ho někdo z vás neviděl, takže tak. Wow, děkuji hrozně moc a děkuji vám za srdíčka. A další! Andrew.cz 25 korun, děkuji hrozně moc a i tobě právě teďko proudí spousta, ale obrovská spousta srdíček od lidí do chatu, takže děkuji hrozně moc a Adam k tomu psal, počkej moment, pustíme si muziku, tak, Adam k tomu psal, dáš mi ty subs, dík, hele teďko ne, ale když na to nezapomenu, tak ti dám po streamu, takže tak, a Andrew.cz
píše, ale tak co, takže Andrew, děkuji hrozně moc. Tak. Hej lidi, jak se posílají donaty. Říkal jsem to už na začátku, ale tak proč to tuto zopakuju. A kdybyste někdo chtěl, dole v popisku je odkaz, přes který se to dá poslat. A když to bude víc než 25 korun, je to tam tak nastavený, nevím proč to tam je, každopádně je to tam, tak se to objeví i tady, takhle na obrazovce. Takže tak. A když se trefíte do nějaký speciální částky, jako jste právě teďko viděli třeba, když se Adam trefil do stovky, tak se přehraje speciální easter egg. Každý číslo, každý easter egg je jiný číslo a každý má svůj gif a svoji písničku, takže tak. Nikdo se ptá, přišel ti můj dopis? Pokud si ho poslal na správnou adresu, ta správná adresa je napsaná taky dole v popisku, tak mi určitě přišel. Spoustu jich tady zase mám připravených, ale ještě čekám na nějaký další, než natočím příští unboxing, takže určitě jo. Tak, Nakaši si ode mě nejoblíbenější youtuber, děkuji hrozně moc, moc si toho vážím, děkuji. Tak, poslal jsem někomu 2000 korun a tato i kreditka a nedopadlo to dobře, 5 měsíců jsem se nezahrál. Typuju, že to byla tátová kreditka a že ti to akorát opravilo. OK. OK. Dobře, neposílejte nic z kreditky, která není třeba vaše. Každopádně tady máme další easter egg. No copyright song donatnul 100 korun. Se vzkazem please dej mi sub na kaši, please. Ježišmarja, všem budu dávat odběry. Ježišmarja. Každopádně děkuji hrozně moc a pošlete no copyright songu spoustu srdíček do chatu. A děkuji ještě jednou. Tak, co píšete? Tenhle stream je fakt tajný, nedalo mi to upozornění. Jídlo čínský nudle a viděl jsi, co postavil Citron na streamu? Viděl. Každopádně, to je zvláštní, že vám nepřišlo upozornění. Každopádně určitě doporučuji nastavit si zvoneček, který je dole u tlačítka odebírat, protože nevím, proč tady YouTube má tlačítko odebírat, když potom posílá upozornění jenom lidem, co mají zvoneček. Každopádně je to tak, jak to je a prostě musíme se podřídit, takže pokud nemáte zvoneček, tak velice doporučuji a děkuju vám za spoustu super srdíček v chatu. Takže tak, co používáš za myš? Je zajímavý dotaz. Pokud čekáte takovou tu ultra high tech herní myš, tak to není pravda, používám takovouhle úplně obyč myš. Každopádně obyčejná úplně není, protože tahle je speciální tím, že nemá klikací zvuk. Tady vidíte i ten přeškrtnutý repráček, takže je to speciálně koupená myš, asi za 200. Co se to děje? OK. Myš za 200 z eBay, aby necvakala, aby to nebylo slyšet ve videích. Každopádně, Adame, ty jsi se zbláznil. Každopádně děkuji hrozně moc. Adam píše, please, Nakaši, dej mi sub, jsi nejoutuber, please. Ano. A já, Adame, děkuji hrozně moc. Další srdíčka proudí právě teďko pro tebe do chatu. Děkuji vám za ně, děkuji vám. A hlavně děkuji Adamovi, protože Adam to dneska rozjíždí úplně ve velkým. A já mu za to hrozně moc děkuju. Wow. Jak to, že si ty donaty neukazujou? Já nevím, vy jste to rozbili úplně. Ježíš Maria, fakt nevím. Nakaši, máš SMS donaty? SMS donaty bohužel nemám, respektive schválně nemám, protože většina z té částky, co se posílá přes SMS donaty, nejde mně, jakožto adresátovi toho donatu, ale poskytovateli té SMS služby. Takže by vás to ve výsledku stálo dvakrát víc, než mi pošlete, což se mi nelíbí a radši v tom případě si to nechte a kupte si za to něco hezkýho, protože to budu radši, takže tak, ale vážím si toho, takže tak. Spousta srdíček v chatu, děkuji vám za to, tak. Nakaši, pozdrav mě, zdravím tebe
a všechny, co jsou právě teďko na streamu, úplně hrozně moc, mega si to užívám dneska a doufám, že vy taky. Takže tak, mrknu na ty vaše snapy, protože už mě s tím bombardujete úplně hrozně moc a já vím, že to trošku zanedbávám, ale tady to prostě jinak ani nejde. Takže tak, a co tu máme? Mám narosky, 13 let, wow, ty bláho, tak všechno nejlepší, hodně zdraví, ať ti daří, ať ti zdraví hraví a ať tě nepřepadnou chlapci kraví nebo něco takového. Každopádně všechno nejlepší a hodně zdraví. Tak jo. Máme tady další easter egg, vážení přátelé. Adam to dneska vystřílí úplně všechno. Adame, děkuju hrozně moc. Píše, please, jestli mi nedáš subs, tak ti dám všechno kapesné, please. Adame, prosím, už mi nic neposílej, já nechci, aby si přišel o kapesné. Každopádně děkuju hrozně moc. A samozřejmě za to, jak jsi dneska tady úplně převládnul. Ty vlastně, já tady skoro nestreamuju, to streamuješ ty v podstatě. Tobě jdou všechny srdíčka do chatu. Ty tady posíláš svoje vzkazy. Tak za to, ano, za to ten sub můj dostaneš. Takže tak, doufám, že od vás taky jako výraz vděku. Takže tak. Adam nám tady dneska vystřílí úplně všechny easter eggy, ty bláho. Tak, ježišmarja. Bude ještě ochutnávka na kaši? Ano, ochutnávka čeho? Čínských sladkostí, nebo... Nejpálivější čili papričky na světě. Carolina Reaper. Ty už asi ochutnávka nebude, protože... Po tom, co jsem točil tu minulou, kde jsem jí ochutnával, tak... Tak to nebylo dobrý. Tak, no každopádně, už vypneme slepičí techno a jdeme dál. Takže tak, wow, 666 lidí na streamu, wow, ty bláho, tolik? Mimochodem, 666 je zajímavý číslo. Možná by to byl i easter egg. Každopádně, tady prostě ty srdíčka pojedou asi non-stop. Každopádně děkuji hrozně moc a pošlete tam další srdíčka do chatu. Wow. Cedník LP donatnul 26 korun pro tu lepší náladu. Děkuju. Hrozně moc si toho vážím, cedníku. A cedníku, pro tebe spoustu srdíček do chatu. A co se to tady děje? Další easter egg. Za 300, ano, 300, bitva u Thermopyl. Tohle je Sparta. A vážní přátelé, Spartu nám teďko poskytnul Adam. Já už nevím, co říkat. Já nevím. Srdíčka do chatu. Adame, ty jsi blázen, děkuju moc. Dík, a tady je můj channel. Odkaz na něj. Dobře. A já děkuju hrozně moc a děkuju vám všem za spoustu srdíček a za techno Spartu, která právě teďko hraje do našich uší a do našich srdcí. Takže tak, mimochodem 300 bitva o Thermopyl, jeden z mých oblíbených filmů v mládí, teďko možná taky. Každopádně tenhle ten remix, ten jsem si žděl už od mládí a tak, ježišmarja. Mě dneska boukne hlava z toho, co se tady děje, to je úplně... Ano! Zdravím do fajn streamu, nechtěl by si přečíst fanfikci? Prosím na zvednutí nálady, pokud ne, tak prosím slovní vyjádření. Hele, dneska je to tu vyloženě povídací a jo, nevím, co stíhat dřív, takže dneska asi a fanfikci ne, každopádně můžu alespoň doporučit, koukněte na Wattpadu, ne na Wattpadu, ale na Wattpadu, na fanfikce o mě, jsou tam některý velice zajímavý, některý tam jsou docela šílený, každopádně můžete kouknout, je tam spousta super fanfikcí. Tak, kdy začne stream, se někdo ptá, 3/4 hodiny už běží, každopádně
Tak, já to přepnu. Jsi Sparta. Tak. OK, ježišmarja. Jsem se úplně zapotil z toho. Adame, to mi nedělej tohleto. Děkuju vám za ty srdíčka, co tam neustále proudí, fakt si toho vážím. A je to úplně super. Takže kouknem na ty snapy ještě jednou, přeju všechno nejlepší chlapci, nebo chlapíkovi, co má dneska narozky a je mu 13. Takže tak. Pozdrav, mě jsem tu poprvé. Vítej na streamu. Pokud jsi tu poprvé, tak určitě doporučuji odběr. Já se nedostanu ke slovu, protože... Lidi, vy jste blázni. Vy jste normální blázni. Ano, ze zvuku saxofonu prožíváme další donate od Jusaryho. A Jusary, děkuju hrozně moc. Pošlete Jusarymu spoustu srdíček do chatu, protože Jusary si to zaslouží. A Jusary píše, sorka za reklamu na můj server, ale IP je play.softcraft.eu. Byl to super streamek a děkuju hrozně moc, Jusary. Pokud byste někdo hledal server, tak určitě doporučuju od Jusaryho play.softcraft.eu, no nebo za play.cz. Michal daroval 321, což není easter egg, každopádně Michale, děkuju hrozně moc. Wow. Já, tyjo, cítím, jako kdyby 3-2-1 měl být nějaký easter egg. A na to i počest, Michale. Takový easter egg udělám, takže Michale, děkuju hrozně moc. Pošlete Michalovi strašně moc velkou spoustu srdíček do chatu. A Michale, děkuju hrozně moc. Fakt. Já už nevím, jak děkovat. Já už jsem děkuju řekl tolikrát, že už... pro běžného diváka by to ztrácelo smysl, ale fakt si toho vážím a děkuju hrozně moc. A fakt nevím, co na to říct, já už jsem z toho úplně naměkl, jak jste super. Za tu spoustu srdíček, co tady... Glock 17, děkuju hrozně moc. Glockovi pošlete spoustu srdíček. Lidi, já... slova, nemám, došli. Jonda, chápete? Michal, který donetnul 321 korun, píše, bude nějaký nový donate? A pokud myslíš easter egg, tak právě na tvojí počest teďko, na tuhle tu částku. Píšu tohleto. Glock píše, čau Nakaši, dokolika bude stream? Jo, a po druhé něco do slepičí kapsy. Děkuju moc Glocku, děkuju moc Michale. No a Jirka LP donatnul 20 korun, což se nezobrazilo, každopádně i tak děkuju hrozně moc a píše ahoj Nakaši, takže čau Jirko a Jirkovi taky pošlete velkou, obrovskou spoustu srdíček do chatu. Tak, dobře, wow, děkuju hrozně moc. Už pomalu nemůžu mluvit z toho, jak tady ječím a kvičím, tak. Slava zmizela z tohoto streamu, ano, vysoko míříš. Proč je tady tolik srdíček? Protože lidi jsou úplně úžasní a lidi si to zasloužejí. Takže tak. A děkuju vám z celého srdce za vaše srdce do chatu. Takže tak. Dobře, čau Nakaši, popřeješ mi k narozeninám všechno nejlepší, chlape nebo děvče. Všechno nejlepší k narozeninám, pořádně to oslav a užívej si to, jako si já užívám dnešní stream, protože dneska je to fakt úplně úžasný s váma, děkuju vám za to hrozně moc. Tak, co máme tady? Třeba vyhrála jsem 3 medaile z majoretek, píše tato slečna. OK, máš zajímavou mašli a zajímavé oči, každopádně gratuluju, 3 medaile z majoretek, to je super, ty blaho. Tak to jo, moment, já koukám, že tady už jsme nahypovali další 100 odběratelů? Za jak dlouho? Teď nestreamuji ještě ani hodinu? Wow, prostě wow, děkuju hrozně moc. Ježišmarja, já se dneska uděkuju, fakt děkuju hrozně moc. Děkuju. Někdo píše, ty nás ignoruješ, ne, já jenom nestíhám úplně všechno to, co se tady na mě valí ze všech stran.
A snažím se číst ten chat, každopádně, děkuju. Stream fakt pecka, už někdo píše, ale už taky musím mít se učit, nebo si nic neudělám k těm zápočtům a zkouškám a přeju pevný nervy. Vidím, jak si v koncích, doufám, že tě někdy uvidím naživo. Děkuju hrozně moc, Kim, vážím si toho a přeju, ať si ti zkoušky podaří, ať si ti dobře učí a ať se ti prostě všechno podaří. Tak, a dobrou noc po případě. Tak. Co píšete? Čuník. Čuník tady dneska se mnou bohužel není, už jsem to říkal na začátku streamu, ale rád to zopakuju. Čuník tady bohužel se mnou není, Čuník je doma. Tak. Bar mi píše, někdo chce vzít na motorku? Potom, co jsem viděl, jak si se Barmy minule na motorce vyboural, nic se mu nestalo. Každopádně, nevím jestli, tahle nabídka je úplně lákavá, takže tak. Na kaši můžu umřít? Ne, nemůžeš, máš to zakázaný. Nikdy neumři. Bude z tebe věčný, infinitní, životní organismus, který bude žít po miliardy let. A to jenom proto, že jsem ti to zakázal. Stane se z tebe face of bow pro ty z vás, kteří sledují Doktora Who. Takže tak. My si teda píšem test češtiny a já nic neumím, píše LPS Darky. Tak držím palce pro ty z vás, kteří by zítra něco psali, nebo je zítra něco čekalo, něco těžkého, zkoušení, test, anebo cokoliv jiného, třeba nějaká těžká životní zkouška, nebo něco takového, tak přeju, ať se vám všechno podaří. Takže tak, na kaši kolik je? To je docela dobrá otázka, protože vlastně, co je 16, tak před dvěma dnama jsem měl narozeniny. Takže tak, je mi 25. pojď někoho hypnout na to, abych ti poslal 15 tisíc. Ne 15 kilo, ale 15 litrů. Pojď někoho hypnout na to, abych ti poslal 15 tisíc? Takže ty, abys mi poslal, tak mám někoho hypnout, nebo mám někoho hypnout, aby mi poslal 15 tisíc? Tak lidi, pojďme vyhypovat toho chlapíka, ať mi pošle 15 tisíc. Jsem se na to velice zvědavej, nevěřím tomu, ale pojďme ho vyhypovat. Sám to chtěl. Haj 15 tisíc, už to tam někdo píše, výborně. Tak. Ve čtvrtek mám narosky, tak všechno nejlepší. Tak, na kaši, proč jsi vybral zrovna kuře nebo kachna, nebo co to je? Je to kuře? Je to slepice? Každopádně 600, je to tam. Díky moc, díky moc. Každopádně, tahle ta otázka, tu se mě ptá spoustu lidí velice často, takže jsem na ní velice přehledně odpověděl u sebe na webu, takže pokud by si to chtěla přečíst, nebo chtěl přečíst, nebo někdo z vás, tak dole v popisku je odkaz na můj web, kde je záložka F a Q. To jsou Frequently Answered Questions, což znamená v překladu do češtiny často kladené dotazy, ale ta zkrátka se používá, protože a to je jedno, prostě FAQ, tak tam jsou vypsány všechny takovýhle často kladené dotazy, třeba proč rovna na kaši, proč rovna slepice, kolik mi je, odkaď jsem, proč odkaď jsem, a tak dále, kolik mám nohou třeba. Takže tak, a hype 15 tisíc, tak jsem zvědavý, jestli... Jestli to fakt stane, fakt tomu nevěřím. Každopádně děkuju za hypování 15 tisíc. Tak. Miluju tě, někdo píše. Oh, děkuju. Já tebe taky. Tak. Dobře. 15 tisíc, všichni píšou 15 tisíc. OK, dobře. Mě určitě dovolíš umřít. Ne, nikomu z vás nedovoluji umřít. Tak. Milion. To asi nevyjde. já vůbec nevím. Teoreticky. Co by se stalo, kdyby tady najednou se objevilo, že mi někdo poslal milion, protože jsem si jistý, že to se ještě v životě nestalo na žádném streamu, nebo myslím si to, ale hlavně mě by fakt jako bouchla hlava, protože já nevím, co bych dělal, já bych prostě se tady složil asi. To by bylo docela zajímavý. Každopádně naštěstí to nehrozí. Tak. Udělal jsem si více účtu, abych ti pomohl s odběrama. Nemusíš to psát třikrát, každopádně děkuju moc. Každopádně vážím si toho velice, ale pro mě je spíš důležitější to, že na mě někdo kouká, protože jsem za to radši. Takže tak, ale děkuju. Tak, přeju ti 10 000 trilionů bambilionů odběrů. Wow, děkuju velice. Nejsem si jistý, jestli... To bych musel expandovat do celého vesmíru, abych to, nebo bych musel vysílat na fázi mikroorganismů. Každopádně děkuju, asi by to bylo fajn, takže tak. Tak, jak říkám, nikdo z vás nemá povoleno umřít.
Říkám to teďko pro všechny na tomhle streamu. Tak, Ježíš Maria. Hype milion subů, to by bylo fajn, to by bylo super. Jak to, že to neukázalo, když jsem dal odběr? Buď to ještě dojde, anebo si odběr zrušil a pak si ho dal. V tom případě se tady ty odběry u lidí, co odběr zruší a hned ho dají, neukazujou. Ukazujou se tam jenom nově příchozí, protože pak by se to zamotalo. Na to, že někdy Chuchel, je to mega zábavná hra. Je to super hra a je to dokonce česká hra. Takže tak. Nemám jí koupenou, ale je to fakt super hra, fakt doporučuji. Takže tak. Nakaši, jak ti mám dát odběr, aby se zjavil na obrazovce? Musíš být nově příchozí odběratel a potom se tady objeví. Takže tak. Barmy pošli mu 15 000. Barmy mi musí koupit Teslu, jak už bylo řečeno na předchozím streamu a všichni si z toho dělali srandu. Takže tak, proč nám nedovolíš umřít? Protože vás mám rád a protože nechci, abyste umřeli. Takže tak, a chci, abyste tu se mnou byli až na věky. Tak. Hype 10 000 lajků, hele, nevím, kolik je tady vlastně lajků? Vůbec netuším. Napište mi někdo. Tak. Jo, já už mu musím koupit Teslu, píše Barmy. Ano, Barmy to potvrdil, takže všichni to slyšeli. Tak, máš rád Satana? Zajímavá otázka. Ne. Ale kdyby přišel jenom na návštěvu s přátelskýma úmyslama, tak jako bych se asi nezlobil, že jo. To samý, kdyby přišel třeba Bůh. Nebo Ježíš. Nebo Mickey Mouse. Tak proč ne? 1600 lajků? Necelých? Wow! Ty blaho, wow, děkuju moc! Wow! Jo, snapy, ano, máte pravdu. Zanedbávám snapy. Wow. Čau, co jsem přišel a co budeš rád? Budeš na Craft Campu v Blatné na třetím turnusu? Slyšíte to tady první? Ale vzhledem k tomu, že jste dneska tak super na streamu, tak ano, nejspíš do Blatné na Craft Campu jedu. Takže tak. Je Chuck Norris nesmrtelný? No, když se mu chce. Takže tak. Co pak máme tady? Zdravím! Dobře, taky zdravím. Tak, mimochodem, super náhledovka. Kdo pak ji asi dělal? Tato slečna mimochodem, mrk mrk. Ano, tato slečna kreslila tuhle náhledovku a pomáhá mi občas kreslit ty postavičky, co mám na náhledácích k mrtvé planetě, takže ještě jednou děkuju. Tak. Nechceš se třeba někdy teď podívat k Jiřímu na Matějskou? Vyzývám tě, abys zkusil tu vystřelovací kouli. Ona je teďko pouť u Jiřího? Ježiš, já to ani nestíhám vnímat. Já bych rád, ale nějak nestíhám teďko poslední dobou, takže... Takže asi ne, ale uvidíme. Ale do té koule nevlezu, to říkám rovnou. Tak, byli jste někdy někdo na nějaký úplně šílený pouťový atrakci? Já vím, když jsem byl se školou na výletě v Prátru, tak... Tam mají spoustu takovýchhle atrakcí a obecně tam ta pouť je celoročně, takže tam se ani nemusí zdržovat s tím, že to pořád rozebírají a montujou. Každopádně tam měli takový obrovský rameno, který mělo na obou stranách sedačky, který se volně točily. Dobře, já to dopovím potom. Každopádně Adam posílá 25 korun s dotazem, kdy bude končit stream. Please, nekonč brzy, dík. Adame... Ještě asi do 9, takže ještě 4 hodiny. A možná, když budete hodný, tak možná ještě trošku díl, ale uvidíme. Každopádně pošlete Adamovi ještě jednou spoustu srdíček do chatu. Takže tak. Každopádně, abych to dopověděl, tak ty sedačky se volně točily, takže když se to ty ramena točily, tak oni tam tak jako volně rotovali. A když jsem to viděl ze spoda, no tak... To už samotný mi stačilo k tomu, abych tam nešel. Každopádně byla tam i ta vystřelovací koule, což je v podstatě taková klec, do které vás zavřou. A tu klec vystřelí na takovým gumovým popruhu vzhůru. A potom padáte volným pádem, dokud vás ta guma zase nezachytí. Takže je to velice, velice zajímavé a na to nepůjdu. Takže tak, ale napište mi, na který asi nejšílenější atrakci pouťový jste byli. Tak. Právě na té vystřelovací kouli, na technu, na kladivu vysokým 21 metrů a K2. Ty blaho, nevím, co to většina z toho znamená, každopádně to zní velice nebezpečně, takže bych na to asi nešel. Máš rád medúzy? Mám. Dokonce včera jsem seděl doma, zrovna tam byla puštěná televize
A probírali tam, že někdo pěstuje medúzy a že se třeba taková medúza normálně v divočině, v přírodě, dožije třeba půl roku, ale když se chová doma, takže se dožívá až roku, každopádně. Adame, děkuju ještě jednou. A doufám, že ty budeš mít jednou milion subů a já 500 subů, jinak jak se máš? Hele, mám se dobře, mám se skvěle a to hlavně díky tobě, fakt si toho vážím a pošlete Adamovi ještě jednou spoustu srdíček do chatu, protože Adam si to zaslouží. Děkuju moc. Tak, máš rád SpongeBoba? Ano, mám rád SpongeBoba, SpongeBob je super. Na atrakci Breakdance, tyjo, to vůbec neznám. Já vůbec nevím, jak se ty atrakce popravdě jmenujou. Já vím, že to dělá takhle, takhle a tak, tak se to tačí a tak. Každopádně děkuji za srdíčka a obecně pouťový atrakce. Já jsem rád jednu dobu, když jsem byl menší, chodil na Mixer. Nevím, jestli to tak jmenuje. Každopádně jsou to takové dvě klece, které se v závislosti na sobě na jednom takovém velkém ramenu otáčejí a roztočí se v jednu chvíli, nebo respektive v průběhu toho představení do tak velkých otáček, že vás to v podstatě přicucne na tu klec zevnitř, takže v podstatě zažíváte pocit beztíže. Do určitý míry, no, v podstatě zažíváte to, že vás to připlácne na tu klec a vy ležíte na té kleci, můžete zvednout nohy, protože gravitace směrem dolů na vás vůbec nepůsobí, v podstatě jenom odstředivá síla směrem pryč, takže kdybyste byli tekutý, tak protečete těma dírama, co jsou za váma, každopádně to hrozí, ale na to jsem docela rád chodil, takže tak. A pak jsem byl vlastně na docela zajímavé atrakci a to bylo v Legolandu v Německu a tam odsaď mám dokonce i vlog, takže to mám i natočený. Tam jsem byl na takové speciální horské dráze a to byla docela zajímavá, takže tak. Neovladatelný kůň, co se snaží tě vyhodit ze sedla. To se sice jako pouťová atrakce nepočítá, ale uznávám, že to může být taky dosti nebezpečný. Každopádně 15 000 hypováno bylo, ale nedorazilo. Jaj, škoda, škoda. Tak, Nekaši, těšíš se na nový Avengers Infinity War? Velice, velice. Velice se těším a jsem zvědavý, jakou bude mít Thanos barvu. To je odkaz na první trailer z tohoto filmu, kdy byl Thanos ještě oranžovej. Na rozdíl od všech předchozích filmů, kde byl fialovej a na rozdíl od toho, jak ho přebarvili teďko. Protože si lidi začali stěžovat, že je oranžový, tak ho předělali na fialovýho. Taková zajímavost. Doufám, že budeš zrovna na třetím turnusu, protože minulý rok si tam nebyl. Doufám, že jo, odpověz. Ano, minulý rok jsem byl zrovna na třetí turnus, bohužel nemocnej, takže to mě mrzí. Každopádně pokusím se. Tak, Nakaši, líbilo se ti ve Vinoři? Já si teďko úplně nejsem jistý, jestli jsem ve Vinoři byl, ale zní to jako něco, kde bych byl, takže patrně jo. Takže tak. Nakaši, poznáš se s nějakým slavnějším youtuberom? Tak většina československé scény. Jo? S hodně lidma. Takže tak. Kdy nejdál jsi byl mimo ČR? V Řecku. V Řecku. Pak jsem byl ještě v Chorvatsku a ve Francii a jinak jsem nikde mimo ČR nebyl, takže tak. Ne, vlastně jsem byl v Německu, v Rakousku a na Slovensku, ale tak to je vlastně hnedka vedle. Plánuješ dělat Popsocket? To jo, nevím, jestli by o to byl zájem. Můžu se domluvit s Rygikem, který mi vyrábí můj merch, jestli by tohle to zvládli. Možná jo. Tak, nakaž hypneš mi please 1 000 zubů? Jasně, 1 000 zubů, dejte mu tam 1 000 zubů. Tak, dobře. Ukaž Čuníka Kocourka. Čuník tady bohužel dneska se mnou není, ten je doma, každopádně zase někdy příště tady určitě se mnou bude, takže tak. Snapy prosím, a jasně. Dobře, mrkneme se. Tak. Třeba toto, jsi super, pokračuj dál a dál. Jaj, slyším, co se ti to stalo s krkem. Děkuju moc a doufám, že se ti to brzo uzdraví, zahojí. Takže tak. Jediné světlo v mém pokoji je světelný řetěz. Wow. Ale vypadá to zajímavě, tak jako umělecky. To nasvícení. Takže tak, co máme tady? To je to je dislike?
který vypadá jako like, ale ono je to zrcadlově přetočený, takže... každopádně tak. Konečně stream, jak zdravím všetkých divákov aj teba na kaši, jinak povedz po slovensky sliepočka. Moc neumím po slovensky říkat ty vaše jazykolamy. Guločka a... Guljočka v jamočke, nebo něco takového, co po mně všichni vždycky chtějí. Takže radši ne. Tak, ahoj Danakaši, pridal bys jsi mě na Steamu, jo a máš Discord? Ty bláho, takový velký text. Na Steamu pošli mi žádost, nevím jestli tam mám, jestli tam mám volno v přátelích, každopádně pošli mi žádost. A Discord sice mám, ale používám ho jenom na natáčení Mrtvé planety, takže tak. Co ty máme? Ahoj Danakaši, jmenuji se Luboš, psal jsem ti na Instagram, odpovíš please. Hele, teďko ne. Já při streamech normálně na Instagram nekoukám, každopádně se pokusím, když to tam najdu v tom spamu těch zpráv, odpovídat. Já obecně se snažím odpovídat na všechno, ale občas to nejde úplně stíhat, to bych nedělal nic jiného než to. Tak, máme tady ďáblovo číslo, magické ďáblovo číslo, 3 6, takže pokud někdo vyznáváte satana, tak jej. Tak, mám tě moc ráda, PS znáš DV? Jo, Doctor Who, PS Pikao je ve slevě v Tesku za 15 korun. Wow, slyšíte to tu první invaze na Tesco. Tak, Pikao ve slevě za 15 korun, tak to je super. Znám Doctora Who, znám. Sice jsem ho ještě nedokoukal úplně celýho, protože nemám moc času koukat na seriály, ale znám a rád na něj koukám, takže tak. Co tady máme dále? Dík, zlepšuješ mi náladu při práci do školy. Wow, to je nějaký architekt. Tektování, pokud se nepletu. Jaký půdorys, bokorys? Nějaký střechy? Asi jo. Dobře, co řekne hasič policajtovi, když odjíždí od zásahu? Snad už tě dnes neviděl. OK. Tak. Mezi tím, mimochodem, kaktusák donatnul 22,68. Wow. A dám další 50 korun. Kaktusák předpokládám 1 euro, nebo dolar, těžko říct. A just for fun, takže děkuji hrozně moc kaktusáku. A pošlete kaktusákovi spoustu srdíček do chatu. A už to tam lítá, už to tam lítá, krásná hra. A Adam potom nezapomněl si mi dát ten sub please dík. Dám ti ho po streamu, prosím, vydrž chvilku. nemusíš posílat nic dalšího, už si tady dneska málem rozbil stream. Těma donatama, takže děkuji hrozně moc, neboj se, dostaneš ho po streamu, až na to budu mít chviličku volného času. Takže tak, děkuji vám za spoustu srdíček pro Adama a pro kaktusáka a kaktusákovi a Adamovi ještě jednou děkuji za zvednutí nálady. Takže tak. Jsi super youtuber a já bych sem pozeral, ale už jdu spát, tak dobrou noc. Ale ne, vypadly ti peníze, vypadly mi peníze. Škoda. Tak, letím se vyspat při hezké dotočení streamu. Dobrou noc, už za chvilku stejně budeme končit. Takže tak. Dobrá, mrkneme se ještě na nějaký vaše snapy? Tak, a dnes jsem měla blbý pondělí a když jsem viděla, že streamuješ, tak si mě rozveselil. Už mám to kuřátko, ale je u dědy. Hashtag všichni fandí na Kašimu. Tak to jsem rád. Jsem hlavně rád, že ti stream zvednul náladu. Takže tak. Byla jsem v bublině a ta bublina nějakým způsobem praskla. A tak jsem spadla do vody, všichni na mě koukali, praskla, protože si zjistil, že tam byla malinkatá díra. Ježíš Maria, to myslíš takový ty nafukovací bubliny? A co se v nich jezdí? Ty blaho, tak to jsem rád, že se ti nic nestalo. Každopádně tak. Co ty máme dále? Já ji mám taky. Jo, tu ledku nastavitelnou barvama. Tak. Hrál si už Far Cry 5? Nehrál. Je to hrozně drahý. Každopádně je to super hra. Takže snad si ji někdy zahraju. Tak, a Kionakaši, já už taky musím jít spát. Pokud potřebujete jít spát, klidně běžte, je pondělí večer, takže klidně běžte spát. Tak, Nakaši, jak ti pošlu žádost na streamu? Adame, děkuji mu ještě jednou za... další donate se vzkazem OK. To si nemusel kvůli OK, ale děkuji hrozně moc.
fakt si vážím toho, jak se mi snažíš zvednout náladu a pomoct a fakt děkuju moc, moc si toho vážím a prosím vás, pošlete mu ještě další srdíčka do chatu, takže tak, super, tak, miluju masky na obličeji, ale jednou jsem si koupila masku, která slušně smrděla jako lejno. Tak jo, tak, tyjo, ještě že jsem kluk a nemusím si dávat masky. Já jsem si obal na mobil udělala doma, takže já si nic kupovat nemusím. Wow, podívejte na to a dokonce i ten popsocket. Na kaši je best, na kaši army a popsocket na druhým. Wow, kreativní slečna. Tak je to dobře. Wow, spousta sedíček, děkuji vám za to. A Adam píše další. Adam píše další, OK. OK, Adam, děkuji hrozně moc a další srdíčka do chatu pro tebe. Děkuju. Tak. Tak, teď jsem si omylem vypnul snap. Každopádně, blížíme se ke konci streamu. Bylo to fakt dneska super. A pokud byste chtěli, tak a pokud máte něco speciálního, co byste chtěli světu sdělit, tak můžete poslat právě teďko na snap. Budu na to ještě teďko do konce streamu koukat, těch 5 minut. Takže tak a děkuju vám za srdíčka, slepičky, hodiny do chatu, smajlíky. takže tak a Adamovi ještě jednou děkuju hrozně moc a bylo to dneska fakt super. Tak, hraješ ještě Total War Arenu? Už jsem level 11, jo, občas když se fakt najde chvilička, třeba po nocích, když už tu nikdo není, tak to zapnu, ale tak, pokud byste nevěděli o čem je řeč, tak Total War Arena je jedna z dalších her, které jsou zadarmo, teď mám něco ve voku. Ježišmarja. Tak, doufám, že z toho nebudu brečet. Plakat. Rozplakali jste mě na streamu. je to jedna z her, které jsou zadarmo. Je to od stejných tvůrců, jako co dělali World of Tanks, War Thunder a takovýhle věci. Takže kvalita zaručená. Je to dokonce celý v češtině. Total War Arena. A pokud byste chtěli, odkaz je dole v popisku. Respektive tam odkaz na moji stránku, kde jsou hry, které jsou zdarma, tam je ten odkaz. Je tam spoustu dalších her zdarma, takže tam můžete kouknout, jestli by vás tam něco nezaujalo. Byl jsi někdy v pekle? Byl jsem v pekle popravdě, docela párkrát už. Protože peklo je název kulturáku, který je v Plzni, takže tak. Máš ode mě asi 5 snapů, ani jeden si neotevřel. Ježíš Maria. Já tady mám spoustu snapů. Tak já už na to jdu. Tak. Co máme tady? Konečně mám po přijímačkách, teď už jen to čekání na výsledky. Tak držím palce, vítej na streamu a snad to dopadne dobře. 7.7. dostanu sluchátka s kočičími oušky, řekni to Čuníkovi, prosím, PS, to je na moje narozeniny. Tak všechno nejlepší a Čuníkovi to vyřídím a pak budete kočičí baba. Tak, dobře, co máme tady? No, blokla jsem si krk, ajajaj, tak ať se brzo uzdravíš, tak, to je ta slečna s tím zablokovaným krkem. Zkusíme najít Barmyho snapy. Ježišmarja. Jejda. OK. Skoro 700 subů. OK, tak pokud byste někdo chtěl, můžete dát Barmymu suba. Třeba mi za to koupí Teslu. Tak, tady je. Tady jsou dva kulišáci. No krásný snapy, Barmy, krásný. Já mám úplně na nic náladu, když tak soukromý chat. Jaj, to mě mrzí, tak zvedněte Barmymu náladu. Dejte mu třeba odběr, jeho kanál je Barmy, nebo Barmy.cz, jedno z toho. Takže tak, každopádně doufám, že brzo se ti nálada zlepší. Tak, já přijímací zkoušky dělal už minulý rok na 8letý Gimple. Ha, tak asi očividně si to zvládnul, tak to je dobře. Tak, jsi kacíř, ty máš dneska zajímavý dotazy. nevím. Barmy i Snape, přesně tak. Žádný CZ už nemám, tak je to jenom Barmy, tak. Kdybyste chtěli Barmy udělat radost, tak jeho kanál je Barmy. Mimochodem píše do chatu, takže to tam můžete i najít na proklik. A dát mu třeba odběr, chybí mu pár lidí do 700, nebo aspoň tak jsem to pochopil. Takže udějte radost. Tak. Jaký máš telefon? Xiaomi Mi Note 2, nebo něco takového. Takže tak. Je, tady máme nějakýho ušatýho chlapce. Takže tak. Super, co máme dále? Mimochodem, takhle především se ti omlouvám, že nejsem skoro nikdy aktivní, fanpage, kreslení a ani si moc poslední dobou nepíšeme, asi to taky znáš, těch povinností se ti nazbírá v jednu dobu moc a pak nestíháš nic jiného, takže promiň. Hele, já nestíhám furt, takže
to znám v pohodě. A jak jinak, Kaši, pamatuješ si mě ze všech streamů, nebo alespoň z minulého streamu? Něco mi tvůj nick říká, takže snad jo? Tak, na kašiku barmi mu Teslu, no co, potřebuje zlepšit náladu a mít jednu záložní se hodí. Tak když mi barmi dá Teslu, tak já mu ji vrátím, aby mi ji mohl dát. Dobré? Tak, na kašiku tě sleduju 3 roky i díl, wow, tak to je to si frajer. Když tak, to je zajímavá otázka na vás takhle do chatu, když už vás tady mám takhle pohromadě. Schválně napište mi, jak dlouho už na mě koukáte. Ne, nemyslím teďko jako živě, ale jak dlouho sledujete můj kanál, popřípadně máte odběr u mě. Teď tam vypadává mince, chytám jí. Vypadla. Dobře. Myslím na Steamu, promiň. Na Steamu se normálně posílají žádosti, takže si najdete ten profil někoho daného. Když tak můj Steam profil je vypsaný v informacích u mýho kanálu a tam mu pošlete žádost. Tak, 5 let. Natáčím 3,5, ok, 13 let, ok, 3 roky, 5 let, 5 minut, taky dobrý, 4 roky, je možný, že už natáčím skoro 4 roky, nevím, 2 roky, 1 rok od 2000 subů, wow, 600 let, oh. 5 let, 2 roky, 2 až 3 roky, 13 let, všichni píšou 13 let. Moc dlouho ne. A tak vítej tady jako nováče. 1 rok, 25 let. OK. Velice, velice seriózní odpovědi tady koukám. 2 týdny. Taky dobrý. Každý nováček se hodí. Takže tak. Kde jsou ty hry zdarma? Dole v popisku je odkaz. Jmenuje se, je tam u toho napsáno něco jako hry, které hrajeme na Steamu a jsou zdarma nebo něco takového. Tam na to stačí kliknout, vezme vás to ke mně na web a tam je stránka vyloženě, kde jsou vypsané všechny hry, co jsem zatím hrál na streamech, co jsem dohledal, že jsou zadarmo. A můžete si je zahrát. Od turné LP v Plzni 2014. Jaj, to je nostalgie. Tam jsem byl poprvé na akci youtuberský jako youtuber. Wow, to jsem měl 3000 odběrů v té době. To byla akce. Bejt tam na pódiu se všema těma obrovskýma youtuberama, který v té době všichni znali. A já jsem se tam k ním dostal a dokonce jsem se podíval do zákulisí a poznal jsem se tam s nima. To bylo super. Takže to bylo fajn. A obecně bylo to v Plzni, takže jsem to měl kousek. A je hrozná škoda, že teď už se takovýhle akce nekonají. Takže tak. Letos to bude tvůj 5. rok YouTube kariéry. A já si myslím, že jo, já si myslím, že je to spíš od té doby, co mám kanál, protože já jsem začal točit až po, dejme tomu, nějaký době, ale je to možný, že už 5 let mám kanál. V tom případě, wow. Jako je to možný. Je to možný. A takže jo, je to docela možný, protože kanál jsem zakládal 22.12.2012. To nějak hrozně utíká tohleto. Ale OK. A vážení přátelé, už je po 9. hodině, každopádně já si myslím, že vám nevadí, že jsme to trošku protáhli. Ještě kouknu na pár posledních snapů. Tady nějaké roztomilé zvířátko. Křiček? Asi jo. Tady píše nerušit. OK, nebudeme ho rušit. Batman tady, slečna se začmáraným obličejem, to je škoda. Takže tak. Pak jsem malý na kaši, tady je někdo s mým obličejem, to je zajímavý. Takže tak. A si good a přeju ti hezký večer. Děkuji moc. A potom tady máme, přeju ti už 6 roku, ale mám nový mobil, takže odběr máš u mě už od ledna. Děkuji za odběr, vážím si toho. Tak. A ještě třeba tady, konečně mám napsané po přijímáčkách, podívej se, když tak, až budeš mít čas na krycí jméno Traktor, hodnotil by si mě fotky, nevím, jestli se tomu mám věnovat a vylepšovat se v tom, díky. Hele, rozhodně se tomu věnuj, pokud tě to baví, protože zkušenosti, které nazbíráš, se ti budou určitě v životě hodit. Takže tak, dobře, mrkneme ještě třeba na... Ty jsi mi vyházel všechny peníze! A Adam to ještě dovršil se vzkazem, jak se máš a doufám, že si furt pamatuješ na ten subs. Ano, neboj se, nezapomněl jsem na to. Pošlete mu srdíčka do chatu a
Ještě jednou hrozně moc děkuju, Adame. Fakt jsem si díky tobě, hlavně díky tobě dnešní stream užil. A taky hlavně díky všem z vás, co jste tu byli. Děkuju. Fakt děkuju. Takže mu pošlete srdíčko do chatu, protože Adam si to zaslouží. Adam je super a dejte mu odběr. Adam podtržítko XD. Tak. A tady je Snap. Ahoj, přeji dodatečně vše nejlepší k narozeninám a začala jsem jeden fan art k pekelnému přistání. Oh, podívejte na to. Moc krásný a děkuji za přání. Děkuji za přání. Tak, děkuji moc. A co je tady? Jsi můj youtuber, pokračuj dál. PS kamarádka spadla do žabých vajíček. Jsi top. Wow. Fakt je to tady napsaný, nevymýšlím si. Adame, děkuju. Barmy. Se vzkazem, tak já se taky přidám, takže Barmy, děkuju moc. Zaznívá nám tady libozvučné saxofonové solo. Děkuju Adame. Děkuju Barmy. Pošlete jim spoustu srdíček do chatu. Michal posílá 42 korun s otázkou, bude záznam? Ano, bude záznam a mimochodem, až dohraje tahle písnička, tak 42 je další easter egg. Takže se máte na co těšit. A potom ještě Glock 17 daroval 30 korun se skazem. Já tě sleduji od začátku první série Subnautiky, což už je taky hodně, docela hodně dlouho, takže... Chlapi, děkuji hrozně moc Adame, Barmy, Michale, Glocku a obecně všichni, co jste dneska donatovali. Tady máme easter egg na 42. Děkuju vám hrozně moc. Pošlete jim všem spoustu srdíček do chatu. Já vám posílám jedno srdíčko do streamu, protože si toho fakt hrozně moc vážím. Děkuju moc. Srdíčka tam lítaj. Vy jste nejlepší. Já to teďko nemůžu ukončit. Já to teďko nemůžu ukončit kvůli vám. Já už jsem to chtěl ukončit a teďko bych vypadal nevděčně. Jaj. Děkuju moc, děkuju, fakt si toho vážím. Kouříš? Jen mi to zajímá. Jinak jsem ta s krkem. Nekouřím. Zrovna nedávno jsem nad tím přemýšlel, že tím, že nekouřím, vlastně ušetřím tolik peněz. V podstatě, kdybych měl, já nevím, jak často lidi kouří, ale tak existují případy, co vykouří krabičku za den. A když si vezmu, že krabička stojí, typuju, 100 korun? To máte 100 korun za den, to máte 700 týdně, to máte, ježišmarja, 3000 měsíčně? Wow, to máte 36 tisíc ročně, jenom za cigarety? Wow. No každopádně, nám tady zaznívají božské chóry, rybí píseň z filmu Stopařů v průvodce po galaxii, 42 jakožto odpověď na otázku života, vesmíru a tak všeho. Od Michala, takže děkuji hrozně moc. Přeskočíme na Glockův donate. Tak, děkuji velice Glockovi. Tak. A ještě tady je další donate od Kvečka. Ano, už ho tady vidíme. Kvéto rozjíždí se 100 korunou, další easter egg v podobě saxofonového chlapíka a se vzkazem, nevím, co už tu psát, tak asi nic. Kvéčko, nebo jak ti mám říkat, děkuji hrozně moc. Také si toho vážím, děkuji hrozně moc. Pošlete Kvéčku, spoustu srdíček do chatu, už to tam lítá. Děkuji moc. Takže tak. Děkuji moc. Tak. Adam píše to samý. Počkat, Adam je kvéčko? Já nevím. Nevím, co už tu psal, tak asi nic. Adame, ty jsi se fakt zbláznil. Lidi, napište prosím vás do chatu. Adamovi, ať už mi nic neposílá. Děkuju moc. Ježišmarja. Wow. Fakt děkuju. Fakt. Vy jste tak...
srdíčka tam lítaj. Tady úplně super, super donaty, super lidi. Pak se mi divte, že jsem youtuber, protože... Takovýhle věci jindy nezažijete, prostě tolik super lidí na jednom místě, co vám dělají takovouhle radost, jenom když si prostě v pondělí večer zapnete stream. To je prostě k nezaplacení, to je prostě nejlepší pocit na světě a proto to dělám, takže děkuju. Děkuju, že jste tak super komunita, já už pak nemůžu z vás. Tolik srdíček, pustíme si ještě. Michale, 700 subů, kde se to tam vzalo? Michal posílá donate. Přidáš si mě na Steamu a jeho nick. Ano Michale, přidám si tě na Steamu, protože ty si to taky zasloužíš. Zasloužíš si spoustu srdíček do chatu, který tam určitě spousta z vás pošle. Já už dneska nemůžu. Já úplně bolí tváře z toho, jak se usmívám. Jsi naživu. Nejsem si jistý, vážení přátelé. Nejsem si vůbec jistý. Tolik srdíček. Počkat. Tohle je další easter egg a tenhle ten ještě nebyl objeven. Já nevím, jestli se tady ukáže. Každopádně Will 15021 posílá donate 69 korun. Škoda, že nevidíte ten gif, co by tady normálně byl. Každopádně vzkaz je, čau přítelkyně, vzkazuje, že máš příjemný hlas. Děkuju hrozně moc, zdravím jak Villa, tak přítelkyni. Děkuju hrozně moc, děkuju za donate. A užijte si dnešní večer, co víc k tomu říct. Děkuju za krásné číslo, krásného donatu a objevili jste nový easter egg, takže... Takže tak. Dobře, Ježišmarja, děkuju moc. Já se z vás, lidi, už... Já už nemůžu. Já jsem chtěl normálně streamovat. Adame, děkuju. Já už hej, na kaši boss, Adam. V podstatě, počkat moment, Adame, ty nejspíš budeš boss tohohle streamu. Nevím, kde to tady je vidět. Boss, tady. Ano, Adam právě teďku nejspíš bude boss tohoto streamu. Až se přidá nový odběratel, tak to tady uvidíte, nebo až přijde nový donate. Každopádně, lidi, já už musím končit, nebo to nepřežiju dneska. Tak, tady vidíte, že Adam je právě teďko bosem tohoto streamu s 10 tisícema životů, teď už teda 9500. Mám umřít na kaši, řekni, ne, neumírej. Máš to zakázaný stejně jako všichni lidi, co právě teďko koukají na tento stream, nebo tento záznam, nebo lidi, co koukají na záznam i na stream. Takže tak, na kaši umírá, tam píšete do chatu, je to pravda, vážní přátelé. Já nemám slov. já fakt nemůžu. Úplně mě zaplavuje radostí to, jaké z tebe sála štěstí. Ty jo, ani nevíš, jaký mě zaplavuje štěstí a jak ty jo, ježišmarja, fakt... Já už fakt nemůžu. Adame, už tam nic neposílej, prosím tě. Píše a ten sub, please. Adame, ano. Neboj se, nezapomenu na to. Pošlete Adamovi ještě srdíčka do chatu. Já už fakt musím končit. Takže tak, vážně umíráš? Ano, vypadá to tak.
Vážení přátelé. Vážení přátelé. Barmy. Barmy. Nakaši is dead. Tady už bylo to pomalu ani. Barmy, děkuju. Děkuju. Lidi, pošlete Barmy mu ještě srdíčka do chatu. Už tam lítá. Děkuju. Já to ani nemusím říkat. Já mám tak skvělou komunitu ve vás, že prostě vy už je tam posíláte sami. A Adam. Adam poslal další donate. S popiskem RIP money. Ano, přesně tak. RIP já a RIP money, RIP srdíčka, RIP všechno. Barmy je blázen, tam někdo píše. Ano, já si myslím, že Adam taky. Hej, vy se tady jako předháníte, se ptá Týna. Já si myslím, že už to tak bude. Popřeješ mé sestře k narozeninám. Sice už moc nemůžu mluvit, každopádně přeju tvé sestře všechno nejlepší k narozeninám s touto krásnou slepičí čepicí, nebo čepičí slepicí, to už je jedno. Každopádně na kaši máš mě rád. Mám vás rád úplně všechny. Na kaši tě brečí, já už fakt skoro brečím, to fakt není možný. Ježíš Maria, lidi, vy jste se zbláznili. Here comes the money. Here we go. Hey! Poslal jsem tobě donate a Huginovi a Jirx. Adame, děkuju moc. Fakt si to vážím. Jseš nejlepší. Jseš boss. Stejně tak všichni na tomhle streamu. Stejně tak tohle to kuře. A já už asi budu končit. Protože já už fakt nemůžu. Rád bych se kouknul na všechny snapy, co přišli, ale je jich tam tolik, že... Svět se zbláznil. Barmy posílá stopku se vzkazem. Ach jo. Proč posíláš takovýhle vzkaz? Děkuju. Ty srdíčka tam lítaj. Všechno tam lítá. Já už nemůžu. Já už prostě nemůžu. Až budu starý dědeček, tak se kouknu na tenhle ten stream a pak si řeknu, stálo to za to. Ano, a Will 1500021 posílá další donate s částkou 69, teď už konečně vidíte ten krásný gift verkující slepice na HT. Takže Vile, děkuji moc, ještě jednou zdravím tebe i tvou přítelkyni. Píše do popisku, no, Citron ho práskl. Tak to jo. Tak zdravím i Citrona. Já už nemůžu. Děkuju. Děkuju velice. Děkuji moc. Tak. Adam CZ. Dalších 25 korun. Ten subs. Ano. Adame, neboj se. Já si slíbil, že se na to podívám po streamu. Ne! A dost už! Lidi. Co to se mnou děláte?
klečím pod stolem, mám na hlavě slepičí čepici nebo čepičí slepici. A dost. Už to jde. Já už normálně mám vidiny, že mi tady na druhé obrazovce padají takhle slepice do sklenice, i když tam žádná sklenice není. Každopádně Volant, děkuju hrozně moc. Posílá 25 korun. S popiskem tohle si zasloužíš na kaši. Děkuju moc. Uděláme na kaši mu pohřeb. Vážení přátelé, všechny peníze dneska vybrané půjdou na můj pohřeb. Michal. A do toho přijde Michal. Tady prostě střídáš s Adamem, s Barmim, s Volantem, s Vilem, s Lodym, s Glockem, s Kvéčkem a Bůh ví s čím ještě. Děkuju moc. Michal donatnul 50 korun. S otázkou, přidáš si mě teda? Ano, přidám si tě hnedka po streamu. Neboj se. Ježíš Maria. Já nemám co pít, já už umírám, bolí mě v krku, nemůžu mluvit. Dal bych si banán, ale je mi to blbý, protože pak by se z toho udělal nějaký mím. Srdíčka tam chodí, lidi, děkuju za ty srdíčka. A děkuju všem, fakt jinak nejde. Miluju tě, synej, děkuju moc, taky vás miluju všechny. Jinak to prostě říct nejde. Adam píše, dost, Bůh jsem tady já. Ano, máš pravdu. Nemusíš to tady říkat. My to víme. Koho z těchto lidí znáš? Fimlar, Anselmo, Big Guns. Glock se vrátil. Děkuju Glocku. Pošlete Glockovi, Adamovi a všem spoustu srdíček do chatu. Já vím, že už jsem to dneska řekl tak 50 tisíckrát. Takže už tam těch srdíček bylo tak miliarda 800. Ale fakt, děkuju hrozně moc. Vám všem. Já už to radši vypnu. Nebo mi tady z toho dneska hrábne. Protože to... Jak jsem říkal, až budu starý dědeček, budu sedět ve svém houpacím křesle, tak si pustím záznam tohoto streamu. Já to snad nikdy nedořeknu! Barmy.cz, který ve své zprávě tvrdí, že on je nejlepší donator a že na něj nikdo nemá. Lidi, nepředbíhejte se. Barmy, děkuju moc, pošlete Barmy mu spoustu srdíček. A já bych to rád dořekl, že až budu vetchý stařík, kůže na mě bude viset, má slepičí pírka už nebudou, co bývaly, tak si kouknu na tento záznam a řeknu si, žil jsem dobrý život, měl jsem dobré kamarády ve svých fanoušcích a můžu v klidu umřít. Takže tak. Tenhle ten stream je pro mě alespoň stělesnění úplně čirýho štěstí a čirý radosti, protože já fakt nevím, jestli to je tak jako působí i na vás, ale já už fakt nemůžu. Mě bolí koutky od toho, jak se usmívám, mě prostě pulzuje hlava a prostě absolutní návaly euforie. Já nevím, v životě jsem nezažil tak jako emotivní stream, jako dneska. Adame, děkuji ještě jednou. Hype Adam, podtržítko XD, 500 subů, please. Běžte mu dát odběr. Nebo se z něj zblázním. Ah.
Co tam píšete? Tohle je šílený, nechápu, jak můžeš být pořád v takový náladě a působit tak milé a slušně. Chápu, že se snažíš být slušný, ale mě už by to lezlo na nervy s těma subama. Já si myslím, že je zajímavý na to koukat, ale bejt v mojí kůži, když vás tolik super lidí má tak rádo, jako mě snad máte rádi a já vás, a prostě si to tak jako zpětně vždycky uvědomit s každým streamem, tak to je něco tak neuvěřitelného, že prostě... Prostě děkuju. Michale, děkuju. Michal píše, už nevím, co posílat. Fakt. Děkuju moc, pošlete Michalovi ještě srdíčka. Děkuju. Rád bych dočetl ten komentář od Šárky, která píše, nechápu, že někdo jako ty existuje, tak superhodný a tak dále. Děkuju, fakt si toho vážím. Ale já si myslím, že tohle ten popis spíš sedí na vás všechny, co teď koukáte na tenhle ten stream, a na vás všechny, co jste na mě takhle hodný, takže tak. Další komentář píše, to je tak hezký vidět tě upřímně šťastnýho, celý si červenáš, úplně je cítit ta pozitivní energie, je to hezký. Děkuju. Cítíš nirvánu, co? Ano. Já jsem to chtěl ukončit před půl hodinou. Ale já nemůžu. Protože než stihnu přečíst to, co píšete vy v donatech, a to, co píšete vy hezkýho v komentářích, tak přijde další donate. Maria. Chci být tvůj syn, někdo píše. Ne, nechtěj. Nechtěj. Ježíš Maria, kolik máš prstů? Hele, 11. Podívej. 10, 9, nebo 8, 7, 6 a 5 je 11. Takže tak. Hej. Počkej ještě hodinu, pak ti pošlu 10 000. Ne, prosím ne. Prosím ne. Ty se k tomu konci nedostaneš. Ne. Pěkně tu budeš streamovat do zítra. Ne. Teď se dívám na video top 5 youtuberů, kteří snědli tu nejpalivější papričku na světě, a byl jsi tam ty. Fakt? Wow. Na to se pak budu muset taky kouknout. Děkuji za upozornění. Nakaši, nebolí tě uši? Ne, naštěstí ne. Ale už fakt jo. Už fakt končím. Nakaši si Bůh, děkuju. Lidi, já vám děkuju, že jste přišli. Fakt to bylo dneska úplně super. Nevím, co říct, kromě toho, že fakt prostě děkuju, že jste tady se mnou byli, a děkuju vám prostě za všechno. Děkuju všem těm bláznům, co tam posílali ty donaty. Děkuju všem, co koukali na záznam až do konce. Pokud jste to dokoukali až do konce, tak fakt si toho vážím, děkuju hrozně moc. Děkuju všem, co posílali srdíčka. Prostě jednoduše vám děkuju. Už fakt končím, už prosím vás nic neposílejte. Už fakt končím, už nemůžu. Jdu si dát 10 minut pauzu, jdu si dát banán. Mám tady banán. Jdu si dát banán. A už končím! A nám píše, že mu chybí 50 subů do 500, tak... Pojďme udělat ještě jeden dobrý skutek. Teďko po streamu. Běžte k Adamovi na kanál, je to Adam_XD, a dejte mu odběr, udělám mu to radost. Děkuji moc. Já končím, mějte se krásně. Kdybyste neměli co dělat po streamu, tak určitě koukněte ke mně na kanál, jsou tam jak záznamy z předchozích streamů, které taky stály za to, tak další super videa, které jste možná ještě neviděli, takže určitě koukněte. No, mějte se krásně. Mějte krásný večer, krásný zbytek dnešního večera pondělního, a přeju vám, abyste se měli tak dobře, jako já právě teďko, a měli tak dobrou náladu.
A hlavně, abyste měli tak dobrý kamarády, protože to je asi nejlepší. Mějte se krásně a čau čau. Bár mi kup mu Teslu, ano, všichni to tam spavujou. Já už nemůžu, mě volí břicho z toho, jak se směju. Budeš po streamu koukat na snapy, slibuju vám, že... Slibuju vám všem, a děkuju Adame ještě jednou, že se pokusím minimálně podívat se na všechny snapy, co mi během dnešního streamu přišly. Jinak se snažím i komunikovat na tom snapu, takže kdybyste chtěli, tak můžete napsat i mimo stream. Když mám čas, tak rád odepisuju. Každopádně slibuju, že alespoň jediné, co můžu udělat, minimálně co můžu udělat, je, že se na to kouknu, až budu mít čas. Neslibuju, že teďko. Protože ještě musím udělat videa na zítra, každopádně slibuju, že se na ně kouknu. Takže tak, Adame, děkuji ještě jednou hrozně moc. Děkuji vám všem. Pošlete Adamovi ještě poslední srdíčka. A mějte se krásně. Nazdar. Teď jste mě vůbec neslyšeli. Já jsem říkal, že nemůžu prostě jenom tak to ukončit, když tam píšete tak krásné věci. Takže vám za to ještě jednou prostě děkuju. Že se omlouvám, že už končí stream. Vím, že spousta z vás píše, že ne, nekončí ještě. Každopádně... Já už fakt nemůžu. Já už fakt nemůžu. Děkuju. A mikrák už nefunguje. Michal to završil s popiskem, vzkazem konec. A tak to je, tak to bude. Michale, děkuji, že jsi to takhle krásně uzavřel. Ještě mu tam pošlete pár srdíček, protože Michal si to fakt zaslouží. A... prostě se mějte krásně. Takže tak.
go, money talk. Here comes the money. Money. Dollar, dollar. Už dáš, já už nemůžu mluvit. Vile, děkuju moc. Píše ke svému donatu, že by další easter egg. Popravdě 138 nemám nastavenou. Ale i tak děkuju hrozně moc. Pošlete mu spoustu srdíček do chatu. A stejně tak Adamovi, který tam ještě přihodil 25 korun. Nikdo nechce konec, máte pravdu. Nikam nechoď. Já nevím, co s vámi, já prostě nevím. Já si tady sednu a dám si banán. Ach jo. Ne, nebudu si dávat banán. Na kaši je v trendech, cože? Nejsem v trendech, nemůžu být v trendech. Srdíčka, nech to už, vždyť ho zabijete. Nevím, o co se tu jedná, vysvětlete mi to. Je to naprosto jednoduchý, mám tady tak úžasný lidi, že už mi z toho málem bouchla hlava. Už to fakt nedávám. Ale jako doopravdy, seriózně. Banan forever. Ježišmarja, to je tak dobrý. Mě fakt bolí v krku úplně z toho. Bolí mi tady, jak se usmívám. Bolí mi v krku z toho, jak tady tyjo, prožívám všechno. Barmy. Píše dobře, fajn. Adam píše, ten šups na stream. Ano. Víte co? Banan nebo Tesla? Tesla, barmy, kup mu Teslu. Víte co? Já udělám jednu věc. A to, že tady teďko si otevřu YouTube. Tajný stream na lepší náladu, hele. Tak. Tady si napíšu Adam. Podtržítko XD. Tohle to je prosím Adam. Má tam 423 odběratelů. Pojďte mu dát taky odběr. Přeje si tu 500. Ať už mi nic neposílá. Dáš mi odběr. Dobře. Barmy. Tady máš odběr. Barmy chybí dva lidi do 700. Wow. Dobře. Hotovo. Mám splněno. Ještě dám Michalovi. Schválím. Friend request na Steamu. Pak se skulím do kuličky na zem. A půl hodiny budu ležet a blekotat. No. Asi tak. Jako víte o tom, že jsem teďko právě už 40 minut přetáhnul to, co jsem chtěl původně streamovat, jo? Jasně, všem dám odběr. To je snad nejdojemnější stream ever. No jako pro mě určitě. Tak, já si jdu kousnout banánu. A pak to ukončím. Takže. Mějte se. Ne! Ne, už ne! Adam píše hi PC Cubu a děkuje. Takže nemáš zač, Adame. Barmy má 700. Výborně, tak Barmy mu gratuluju. Adamovi se to tam snad taky brzo dostane. A dobrou noc. Já už to fakt vypínám, ale. Takže užijte si poslední okamžiky tohoto streamu.
Mějte se krásně. A ahoj.